Ahojte, ako sa máte a čo máte nové po tej dlhej dobe od Love Islandu? Ahoj, máme se super, jsme vlastně poprvý na Les Dance, takže si to užíváme, jsme zvědaví a budeme držet palce Wildovi. Nemrzí vás možno, že na tanečnom parkete nie je aj jeden z vás, podobně jako Wilda? Tak jelikož my nejsme tak talentově vybavení tanečně aspoň, tak jako Wilda, tak myslím, že to jako oba z nás rádi předáme tomu zkušenějšímu a samozřejmě tomu lepšímu. Takže já jsem rád, že jsme dneska v pozici jenom toho diváka a budeme sledovat, jak to samozřejmě všem půjde, ale tak jelikož Wilda s náma strávil 2 měsíce v podstatě v jednom domě, tak budeme dneska fandit jemu. Už je to pár mesiacov od Love Islandu, vy ste stále spolu. Čakali ste možno, keď ste sa vrátili z Vily, že to vydrží až tak dlho, alebo ste to brali s rezervou? My jsme vlastně už tam na ostrově moc jako neplánovali. Nechtěli jsme právě jako moc plánovat, abychom potom třeba z toho nebyli zklamaní, takže jsme si říkali, že to necháme plynout a nechali jsme to plynout a je to pořád moc fajn, takže si myslím, že když se takhle vrátíme na začátek, tak bychom to určitě nečekali, že to vlastně dopadne takhle. A ako možno vnímate tú pozornosť vašich fanúšikov a ľudí na sociálnych sieťach, ktorí pochopiteľne asi sa možno pýtajú viac na váš vzťah ako na iné bežné vzťahy? Tak je to samozřejmě svým způsobem tlak. Je to trošku něco jiného, když se scházíte s někým v ozovkách jako v tom soukromí a nikdo to nevidí a rozdíl je v tom, když potom my vlastně úplně od vlastně počátku jsme to měli všechno zdokumentovaný a je to samozřejmě rozdíl. Nevím, jestli to někdo dokáže představit, ale vlastně v tuhle tu chvíli už jsme se s tím tak zžili a jsme na to zvyklí, takže nám to jako nedělá vyloženě nějaký problém, nebo není to takový, že bychom se na to stěžovali, protože prostě už jsme v tom tak strašně zajetý, že nám to přijde úplně normálně. Čo vás možno na tom druhom prekvapilo v tom reálnom životě? Nějaká vlastnost, alebo črta, alebo něco také, že možno jste si to nevšimli v té vile přece? No, takovou otázku jsme jednou dostali a já jsem nad tím přemýšlela a právě je super, že nebylo nic, co by mě tak jako extrémně překvapilo. Že samozřejmě jsme toho druhého poznávali v jiném prostředí a ve společnosti lidí, ve kterých se normálně pohybuje, ale je právě super, že jsem zjistila, že vlastně ten Peter je úplně stejný doma, jak byl prostě na Love Islandu. No takhle, já bych to jenom doplnil o to, že vlastně ten Love Island je taková dobrá průprava na to vlastně odhalit a přijít na všechny tady ty tajemství, protože tam fakt jako není co skrývat, jste tam vlastně zavřený 24/7 od rána do večera, jste furt spolu, takže není úplně vlastně možnost tam něco zatajit, jako že by třeba Gabča měla třetí nohu někde schovanou nebo něco takového, což vlastně by se jako odhalilo až někde jako potom soukromí, takže žádný takovýhle překvapení nebylo naštěstí a vlastně jako nic bych tomu asi neměl jako říct. No. Stihli ste sa možno už pohádať aj v tom skutočnom živote kvôli niečomu alebo niekomu možno? No niekomu ne, ale niečomu ako samozrejme, ako nejsme furt roboti, ako sme normální lidi, je to normální běžný vztah, ako má ako každý druhý a myslím si, že ako v každém vztahu se nikdy nepohodnete. My jsme se hnedka vlastně, no taková naše největší rozepře byla při tom, kdy jsme tvořili náš merch a vlastně ako jsme se rozešli tak 3x během dne, protože tam to bylo fakt jako na krev. To si myslím, že byla ta největší zkouška, ale taky si myslím, že bez hádek to jako není vztah, že prostě to patří k tomu vztahu a je jako super, že si to vždycky dokážeme vyříkat, takže...